Já vám přeju krásný den. Nevím, jestli mě vidíte, ale to není tak důležitý jako to, abyste mě slyšeli. Já jsem Hanka z Otovic a spolupracuju se středočeskou policií a napadlo mě udělat dětský den právě s nima, aby nám ukázali, jak se krásně o nás starají a jak nás chrání. Malé děti, které ještě auta asi nezajímají, tak mají tamhle nahoře na trávníku mají soutěže, dostanou i hry. Nanuka, zadáčo, limonádu, pití a párek v rohlíku. Kdyby to holčičky nebavilo, tak je vevnitř v hospuce dílnička, tam budeme navíkat korálky a učit se šít. Hezky se bavte a prosím vás, děti, nezapomeňte pít. A na závěr bude překvapení pro děti, bude tady položená pěna, do které se děti i dospělí budou moc ponořit. A co jiného naučit fotovicí děti? Navíkat korál? Paráda, chápete to? Tady je tolik lidí, já jsem úplně nadšená. Škoda, že jim nemůžu zaspívat, ale já si myslím, že to ani nepotřebuju. Ta pěna, já bych tam do toho skočila takhle. Doufám, že jste si všichni odsprchovali. Nezapomeňte si říct, párek v rohlíku, aspoň abyste neměli hlad. Takže zábava pokračuje. Jestli vás zajímá, jak vypadá takový zásah, když někdo něco provede, jak dostane pouta. Pojďte, pojďte, pojďte! Pojď! Pojď tu zbraň! Pojď to, co máš v ruce! Ukaž mi ruce! Na zem, na zem! Žiletky, nic podobného. Přezvali koleno. Hlavu dolů, hlavu dolů! Hodně příjemný, hodně. Takže, a jdem na pivo. Ale moc děkuji za spoutání. Tak děkuji.